zdravím, ahoj. Já jsem Ondra Krátký a tohle je Jiraj Atlas. Ahoj. A jsme jako dva ze tří spoluzakladatelů Liftaga. A já jsem ten netechnický, proto si ty prezentace kreslím ručně. Jiraj je ten technický, takže ten potom určitě ostrát odpoví ty dotazy, co budete mít. A budeme se snažit vám tady jako ukázat takovou nějakou jakoby, základní story, proč vlastně nějakou fungujeme a jak, jakoby, co bychom měli změnit díky technologii. Bude to pojatý i hodně jako biznesově, tak pokud budete chtít jako víc přidat technologie, tak jenom jako zařvěte nebo něco. A nebo když se budete chtít ptát, tak se ptejte během té přednášky, tak na hoďku, nebo podle toho, jak se budete ptát, tak to bude asi dlouhý, aby to bylo zajímavý. Jiro je vlastně jakoby CEO a ten, kdo vlastně začal skládat ten development tým u nás, takže proto má vlastně ten největší přehled. A Ondra je zase více do marketingu a založil zákaznický servis, nebo připravil zákaznický servis a bojí se chodit mezi technologií sám. To zákaznický servis je třeba potřeba, protože jsme zjistili, že ten biznis je z 80% prostě o lidech a ne tolik o technologii. Ta technologie nás posouvá dál, ale když prostě by to bylo před řidiče, který jsou mizerný, tak skončíme prostě druhý den. Takže proto jenom takový dovit. Díky. Takže se přijďte. Já když se mě vlastně přes Ondru tadyhle, ať tady něco řeknu, tak jsem chtěl právě mluvit o tom, jak jakoby, může být dlouhá vize, ale co je potřeba udělat tam od začátku toho biznesu, aby se jakoby, ta firma nějak dokázala uživit a fungovala. V podstatě, kdo zná tady Liftago? Kdo to slyšel? Okay. A kdo už jel? A kdo měl pozitivní zkušenost? Ať nechá ruku nahoře. Potom taky určitě můžu něco říct. Tak jo, my totiž budeme tady mluvit, nebo já spíš budu mluvit o tom, jak chceme nahradit vlastní auta. Což, nevím, jestli bude. No. Takže takhle. My jsme před asi třema rokama zjistili super věc a respektive biznis, který budeme dělat, který jsme dneska děláme, třetí spoluzakladatel Martin vlastně plánoval už strašně dlouho. Ještě předtím, než Google začal testovat autonomní auta. Což je to zajímavé, protože do té doby, prostě, když to někomu řekl, tak bylo za hovado, protože mu nikdo nevěřil a dokud do toho začne investovat miliardová firma, tak každý je za blba, když o tom mluví. Takže jsme se tehdy bavili o jiných věcech, co už to jakoby není problém. A to je přepravní kapacita ve městě. To jakoby proč je 99% aut, co vidíte na ulici, proč jsou pětimístní a sedí v nich jeden člověk. Jo, nebo takový ty data, že když máte trafik uprostřed města, tak 30% z toho trafiku jsou jenom lidi, kteří hledají parkovací místo. Takže jestli vás štve zácpa, tak to je prostě jenom lidi, kteří objíždějí boky a hledají parkovací místo, protože tak to je. A jsou všechno strašné neefektivity toho systému, jak je vlastně jakoby dospěl do toho, co se v ulicích jezdilo na koních, až když se vlastně trochu rozšířilo, aby se tam šly auta a pak ještě zaparkovaný auta a celý se tak jako navalovalo, až to vlastně jako nefunguje, jak je to dneska. No a ty problémy, já jsem říkal, skrolovat se myškou, tak se omlouvám. Ty problémy vlastně, který k tomu dospěl, je, že dneska prostě za drtivou většinou těch problémů stojí ta přemíra přepravní kapacity, která je strašně špatně organizovaná. To vlastně, že vy si kupujete auto, nebo já nevím, budete jezdit vlastní autem? OK, vy jste v pohodě. Jo, že dneska je v tom městě strašně moc zaparkovaných aut, které prostě jsou strašně nevyužitý. A teďka nemluvíme jenom o tom jako sdílení, jako spolu jízda nebo něco takového, to je furt jenom část toho, kdy to auto vlastně vy mě sedíte a vy se přepravujete. No a zkoumali jsme, co tam stojí jako v té bariéře, aby de facto všechna doprava mohla být technologicky obsluhovaná a mohla být jako on demand, jako na zavolano, co tam vlastně tomu stojí. No a proto jsme sklouzli k tomuhle z tomu. K nejhoršímu, vlastně jednomu z nejhorších biznesů z pověstí vedle prostituce. A to jsou taxíky, protože když se kouknete, co vlastně generuje nejvíc negativních zpráv ve městě, tak se to čeká kouký směrnár, je to taky specifický. Je to právě prostituce, kriminalita a taxíky. A zároveň jsme před těma třema lety získali takovou jakoby bezmeznou víru v to, že to jsou právě ty taxikáři, kteří změní ten svět, který
který poskytnou ten super základ na to, aby ta všechna doprava mohla být do budoucna on demand na zavolanou. Protože vlastně dneska neexistuje v té dopravě nic jakoby lepšího, co byste si mohli objednat tady a teď, než taxík. A Uber. Protože dneska, když vlastně se potřebujete někam dostat, tak máte možnost jít tím taxíkem a drtivá většina lidí má možnost jít tím vlastním autem. A pak tady je Socká, pak je tady MHDčko. Já třeba používám už kombinaci tý, na té levé straně. Já nevím, kdo tady z vás jezdí víc? Kdo tady jezdí MHDčkem? OK, taxíkem. To je fakt hodně netypický. A to vlastně auto tady bude 2-3, že jo? A super. A teďka kdo zná jako ride sharing, bike sharing, jako kola a nějaký různý koncept? Kdo to zná, kdo to slyšel? Super, kdo to používá? Jo, kdo zná v podstatě spolu jízdu, ale teďka městskou? Jakože ve městě byste stopovali, OK, už to někde existuje v nějakých městech. Kdo to používá stráně, zeptal. A kdo zná ty samořízený auta? Kdo o nich čet, aspoň? Dobrý. A kdo v nich jel? Jo. No, ono, z nich jsme jeli skoro aspoň částečně jako kdokoliv, protože kdokoliv, vlastně kdo sledoval vývoj aut a automobilek za posledních 10 let, tak od automatické převedovky, parkovacích asistentů a ničeho všeho, to vlastně tak potichu to autonomní auto začíná být. A tím nemyslím to ty skokový vývoje, jak je Google Car, nebo prostě teďka to se uvolnila toho autopilota. Už pomalu ty featurey, co teďka se dostávají na trh za poslední x let, k tomu vlastně strašně spějou. Možná jako pomalejc, ne tak, jako by, že bychom si to uvědomovali, ale spějou k tomu. Ale co proč vlastně, proč to říkám, je jednoduchý důvod. Vlastně toto nalevo hodně lidí zná a je to strašně cool a nikdo to nepoužívá. Je strašná bariéra vlastně, aby ty nový biznesy rychleji se na ně lidi adaptovali. A to je právě ten důvod, proč jsme právě šli do toho založit ten budoucí platformní biznis, jako ten multimodální biznis právě na taxicích, protože s MHDčkem jsme to zkoušeli se jako domluvit s dopravním podnikem tady v Praze. Nebylo to jednoduché úplně. A ty taxíky jsou komerční a tím pádem se dají jakoby na nich se dá vybudovat firma. Na MHDčku bohužel dneska ne, nebo potřebujeme nějakou smlouvu dobrou. Nejlépe na solar, na korunu. Jo, takže to, proč jsme si vybrali taxíky, má jednoduchý důvod, protože to dneska každý zná a někdo to aspoň trošku používá a není tam ta bariéra se zvyknout na něco nového. A potřebovali jsme miliardy, aby jsme šli do spolujízdy jako prvního biznesu. A to je ten důvod, proč se dělají taxíky. No a děláme to z toho důvodu, že my dneska nikomu neříkáme, jako zkoušeli jsme to v reklamě jakoby říkat, nebo facebookový banery a já nevím, co všechno jsme testovali, jakoby nemusíte používat vlastní auto, jsou tady taxíky. A je sranda, že pro dost lidí to dneska funguje, pro dost lidí, co mají jakoby svůj čas, si hodnotí aspoň na 5 kg za hodinu a uvědomují si, že to parkování něco stojí a ten čas taky, tak vlastně pro spoustu lidí můžou jezdit v pohodě 30x, 50x měsíčně taxíkem, což málo kdo jede. A vyjde to hlavně, chceš pořizovat si vlastní auto. Akorát si to lidi neuvědomují. Nebo to nepočítají, protože na to nejsou zvyklí. Jo, takže zkoušeli jsme to, nefunguje to. Taky znáte to? Nebo máte ještě vlastní auto? Máte ještě vlastní auto? No a my už se jako ptáme těch nejčastějších uživatelů, co u nás mají nějakou frekvenci jíst, třeba víc jak 10x, 20x měsíčně, jestli mají vlastní auto. A dost často už nám říkají, mám. Ale když se tak ptáte, tak jsem ho vlastně už to strašně dlouho nevytáhl. A to je jakoby ten začátek. No a naším směrem teda není jakoby tady advertizovat, prostě nekupujte auta, ale naším směrem je udělat tu dopravu tak dostupnou, až ty lidi jako zjistějí, že to vlastně nepotřebují, nebo že to auto dlouho nevytáhli a že si nový auto kupovat nebudou. To je samozřejmě ještě nějaká důležitá. No a to je právě, jestli jsem se na začátku ptal vlastně, co dělí ten dneska tu dopravu, kde je to zahlcený brutální spoustou vlastně prázdných aut zaparkovaných nebo prostě nevytížených dopravě. Od té budoucnosti té dopravy na zavolenou, nebo kdy můžete chodit pěšky a tam překážet ty vlastní auto. Tak je to právě to, že si lidi uvědomují, že si to auto nemusí kupovat, ale že si tu přepravu můžou jakoby objednat.
to je ten základní jako posun spíš lidský vnímání, než ty ekonomice. No a proto vlastně věříme, že taxikáři změní svět, protože samozřejmě, že část z nich si to už uvědomuje, ale právě na nich je potřeba postavit ta alternativa. V podstatě na nich je potřeba postavit ta platforma. Já nevím, jestli... asi jo. Tohle jako domácí metoda taxikáře. V podstatě, když se teďka na chvilku vžijete do role taxikáře, nevím, jestli to... Představte si manželku, která když přijete večer, tak vám nadává, protože jste taxikář, jo? Teďka se vtím v tom modu. Ten taxikář dneska najezdí tohle jako představa trasy, prostě routy, co přes ten den najezdí. A takhle zhruba vypadá ta část, která je vytížena. Je to, představte si, že průměrný řidič najezdí tak denně 200, někde 150, někdo třeba až 300 km za tu směnu. A chyte tak 8, 10, 12 zakázek v průměru. Ty zakázky jsou tak kolem 8 km, 6, někdy 10, prostě někdy další a průměr je těch nějakých 8 km. Což znamená, že při 10 zakázkách a těch 8 km je vytížený tak na 40%. A to ještě průměrný taxikář, jakože je tady ještě další část, která je samozřejmě vytížená daleko míň. To je v podstatě něco, jako kdybyste si řekli, že chodíte do práce nebo kódujete za prachy a někdo vám zaplatí jenom za 40% té práce. Zbytek jenom lítáte a nemáte z toho nic. Jste v práci, ale nemáte prachy. Takže to jsou dnešní v podstatě taxikáři. A to je, proč ten biznis stojí za hovno. A v podstatě těch 40% asi přeháním. Jo, to je, když taxikář začne jako jezdit přes nás, tak je to těch 40% realita, kde nejsou data, ten normální trhu nejsou data, nikdo to nesbírá, neexistuje, tak je ještě horší. A ten biznis má výkonnost jako parní stroj. Jakože těch 30%, ne? Fakt jako bída. A to je miliardový po světě. Asi 200 miliardů. Myslím, že dolarech. No a proč funguje takhle blbě a proč je potřeba, aby to řešila ta technologie, je jednoduchá věc. A vy, když si dneska zavoláte taxíka, tak vám jde to vzdálenější auto. Fakt jako z většiny případů je prostě nevidíte za rok. A nevím, jestli už něco připravujete, že umíte, já to neumím. Jo, takže tohle se děje ve většině případů, když si objednáte taxíka, že máte nějakou tu společnost, ať je to Modrý anděl, Uber nebo Ačka, nebo já nevím co. A ty mají nějaký okruh kapacity přepravní řidičů, nějaký fleet nebo něco. A když si objednáte, tak vždycky tam je prostě volný auto, který je za rohem. Vy ho nevidíte, protože to mají jiná společnost. A i kdyby byl ten rozdíl jenom kilák v té vzdálenosti, co vy si objednáte, to vzdálenější, tak ta neefektivita v městě velikosti Praha, což je relativně jako ještě malý město, tak se najezdíte milion kiláků za jeden měsíc. Ono ten rozdíl vzdálenosti od toho nejbližšího auta k tomu, co si objednáváte, je pravděpodobně větší než kilometr, takže to je jenom hodně konzervativní odhad. Jestli víte, kolik stojí benzín, tak si to vynásobte, kolik vlastně měsíčně zaplatíte vy nebo řidič na tom taxíku, vlastně, nebo to lidi si objednávají víc, než by měli. A tohle je vlastně ta hodnota, proč se vyplatí furt dělat taxikářský startup, když tady je miliardová firma a dělá něco jiného. No, protože tohle je obrovská hodnota, za kterou si lidi jsou schopni platit a která se jim hodí. Protože to je ta hodnota, která vlastně, za kterou vás řidič buď to obere, protože nerad jezdí zbyteční kilometry, anebo za kterou si řidič rád zaplatí někomu, kdo mu dodá toho nejbližšího zákazníka, anebo že vy zjistíte, že vám přijel bělejší řidič, protože prostě ho nikdo nenutil jezdit ty blbý přejezdy. No dobře, tak to snad není dispečer. Já říkám, někdo mluví. Mluvím já. Jo. Lidi snad dispečer, jak tam přijel auto, který je nejvíc. No jasně, ale ten dispečer má právě jeden okruh zákazník. Jeden okruh těch řidičů. Jo, to je ten problém. Jo. A jako dobrá otázka, protože problém je... Malou množinu těch řidičů. Mm-hmm. On totiž, jakoby dispečer, jako neexistuje jeden fleet, který by dokázal ve špičce obsloužit celé město.
Protože, ten, a to je fakt super otázka, jo, protože dneska business model těch dispečingů je založený na tom, na měsíčním poplatku, který mu to řidiči platí. Takže ten dispečink je motivovaný měl co nejvíc řidičů. Do určitý míry, než jsou mu ochotní v podstatě rozmělnit ty zakázky, aby mu to furt platili za ten měsíc. Do té doby jsou ochotní být ty nevolníci. Ale ve špičce to nestačí, to ten okruh těch řidičů. Navíc ve špičce, když se zeptáš třeba, můžeme si tykat, jo? Jo, když se ptáš řidiče Aček, co dělá ve špičce, té Ačka jsou asi ještě furt největší dispečing v Praze, tak on se z toho dispečingu vypíná. Protože on, když jede přes dispečing za třeba 18 Kč za kilometr, tak on ve špičce nechce, aby ho někdo tahal prostě 3 km jinam, když on ví, když se tam jsou lidi, když se odmávnou z ulice a on pojede za 28 km. Takže dneska je tam tolik bariér, aby se ten trh mohl chovat efektivně, že to prostě vyústí k tomu, že ve špičce jakoby nejsou auta, když jich tam je vrtě. To je jako... To je vlastně tohle, že ten řidič se chce chovat takhle. Chce si počkat na toho bližšího zákazníka. Nebo na tu lepší zakázku. No a to možná ilustruju. To, co dělá vlastně dispečing, který má aplikaci, a to, co jsme mohli udělat bývali my, a dneska bychom si vydělávali potom peněz, ale potom by přišel někdo, kdo to dělá inovativně a převalcoval nás, je, že vlastně oni inovují objednání přes telefon. To jsou dneska valná většina dispečingových apek a valná většina pokusů startupů, který tady selhali a že jich bylo jako dost, třeba 6 nebo minimálně, o kterých víme, že vlastně dělali to, že dělali apku, aby si člověk mohl objednat taxíka po telefonu. Jakoby přes aplikaci. Ale nedošlo jim, že to není o té aplikaci, která je jako jenom nástroj nějaký. A vlastně dál narážet na ten stávající business, jak fungoval úplně stejně. To znamená, dál neměla řidiče ve špičce, dál neměla já nevím co. Akorát startupisti neměli jakoby takový páky na ty řidiče, aby jakoby je skočírovali a dali si jakoby jako svý otroky, jako to je dispečing. Takže my jsme se zjistili něco jiného, jakože je lepší místo dispečingové apky nebo místo jakoby apky, která obsluhuje nějaký fleet, udělat volný trh. Vy jste možná někdo jakoby viděl, jak funguje ta pasažerská aplikace. To je jakoby, že tam vidíte nějaké nabídky řidičů, nebo je třeba nevidíte, protože jste v lokalitě, kde ty řidiči nejsou, takže nedostanete žádné nabídky, co se nám stává. A to je ta pasažerská strana. Ale co jste asi v životě neviděli, je ta řidičská strana. Kdy vlastně ten řidič vidí vlastně, jak jste od něj daleko a kam pojedete. To znamená, zná ekonomiku té zakázky a může se rozhodnout, s jakým tarifem, který má na taxametru, vás odejde, který vám nabídne. A tohleto je ta jakoby základní odlišnost, co nás dělí od toho dělat dispečing, nebo dělat taxify, nebo dělat hopin, nebo dělat já nevím co tady je za biznesy všecko. Protože tohleto z toho dělá volný trh. Ten řidič se vlastně v té špičce může rozhodnout, že kdyby když ví, že má zakázky normálně, že by je měl i bez dispečingu, tak on dál může fungovat přes Liftago a nabídne ten nejvyšší tarif. Jo? Dál mu to umožní fungovat jakoby tržně, reagovat na ty poptávky. Navíc má výhodu, že ví, že mu tam někdo sedne, někdo hodnocený, že mu nezebrý auto, takže to je jako blížší. Jo, ale tohle je sranda, že my jsme k tomu nějak jako dospěli mimochodem a zjistili jsme, že v podstatě nikdo jiný po světě to nedělá. Jakoby to, co dělá Uber, je, že má vlastně okruh jiných řidičů a dělá vlastní pricing. Že jim říká, za kolik mají jet a to je dynamický a to je super. Ale v podstatě sám je ten, sám to diktuje a sám Uber ani s 300 vývojářem a kolikrát neví, jaká ta sra má být. Protože to je ještě hodně, ten trh se chová hodně nepredikovatelně. Dneska vlastně ten, my v podstatě, co nám říkal jeden investor, že vlastně děláme takovou burzu volného prostoru s taxíkama. A doposavat jsme ji dělali na volnou kapacitu, to znamená na neobsazený řidiče. A to je vlastně to, kde jsme byli hodně jako ještě dám, hodně jako blbí. Protože to dělá vlastně každý, že posíláme nabídku na volného řidiče. To je asi jako klasika, ale dneska už pár týdnů posíláme vlastně poptávku na řidiči, který je obsazený. Protože víme, kam jde
a můžeme mu posílat tu poptávku vlastně do okruhu toho jeho současného cíle. A ten řidič se z toho může posrát, když vlastně vám přidupe vysmátej, protože když jste mu dali zakázky, který takhle navazují za sebe. Protože prostě nedělá to, že někoho vysadí a pak buď to se vrací na stovniště, protože ho platí a musí rychle sehnat další ryto, aby se jako měl těch svůj 10 zakázek za den. Ale v podstatě, aby mu ty zakázky navazovaly. To ještě chce nějaké hladění, ale už začalo fungovat a ty řidiči jsou docela šťastný. Další vlastně krok zatím bude, že dneska mu to posíláme, aby ty zakázky navazovaly, takhle. A časem mu to bude posílat, aby ty zakázky se překrývaly, to znamená, aby vezl kolikrát dva lidi, protože si jim kryjou trasy, které jedou. Jo, to je ještě brutální optimalizace, tam teoreticky, jestli dneska chtěl být vytížený na 100%, což je v realitě jakoby nemožný, tak díky tomu tomu to možný bude, protože on vlastně bude přetížený na jiný zakázce, jakoby víc než 100%, poveze víc lidí, víc zákazníků. Což vlastně je taxikářová extáze, protože to dneska nezažil. Jo, a za to dokáže neuvěřitelně fandit službě, který normálně by byl strašně promiskuj, že by strašně jakoby testoval různý apky. A nám vlastně díky téhle možnosti volby ceny si občas neslezete, nebo občas nedostáte nabídku. Ale díky tomu, když přijdou teďka tři různí konkurenti, tak ty řidiči nám dostanou věrný, protože to nikdy jiné nemůžu dělat. A co ten uživatel, který si zaplatí taxíka a pak si mu tam někdo přesedne? Jo, no, tam je, zatím to neděláme, a dobrá otázka, a protože tam třeba ještě nějaký pricing model. A taky ještě nějaký střed nabídky, poptávky, aby ty trasy překrývaly. To jako bude s tou trakcí, jak prostě nabídka, poptávka, tak pak ty pravděpodobně ty trasy překrývají, bude větší a větší. Proto to vlastně teďka neděláme. A ten pricing model, to je ta motivace pro toho zákazníka, aby akceptoval, že mu tam ještě někdo přisedne, protože to prostě bude mít levnější. A místo jakoby jednojízdní, dvojízdní, tak bude nějaká kombinace menšího jízdního, víc pro řidiče, méně pro oba zákazníky. Jo, jakože nezaplatí dvojnásobnou cenu, ale zaplatí míň a řidič dostane víc, než by zaplatil normálně za tu trasu. A bude třeba možnost volby? Pořád jsou lidi, kdo zaplatí víc? Určitě je to všechno jakoby o té službě zákazníka, vždycky tam musí být někdo, kdo to musí jako akceptovat a kdo za to platí a ten zákazník, takže jasně. To bude spíš nějaká formou nějaký jako buď to předvolby, anebo aktuální jakoby notifikace, kdo si tam má přisednout, aby člověk třeba nenarazil na někoho, kdo nechce. Třeba to nějaký typ reálně. By bylo dobrý, kdyby bylo oddělení vlastně třeba řidiče a ten zadej, že ten druhý by se mohl vždycky sednout k tomu řidiči, že vlastně byli na taxíky jenom a nebude to dělat. Jaký koje jako? Jo, to je asi možná. Třeba Volkswagen Polo nebo tyhle ty větší továry, že vlastně tam je taky to okýmko jako limuzíně. Takže ten nový by se mohl sednout třeba k tomu řidiče, ono jde jakoby víc věcí, jde třeba i to, že v jednu dobu vy tu apku, kterou dneska používají jenom licencovaný řidiči, který jakoby prověřujeme, že v jednu dobu ji vlastně dáte normální řidič. Jo, akrát to je potřeba udělat tak, abyste ty licencovaný řidiče nepřipravili do temetu. A jde to udělat jenom tak, aby to fungovalo jako opravdová spolujízda, kde ten řidič si pokryje náklady a nemá to jako výdělečnou činnost, protože jenom si chce pokryt náklady nějakou trasu, kterou stejně jede. To tady ani nemáme. Jako je to tak, jednou to rozhodnutí můžeme udělat, až ta legislativa bude lepší, nebo až řekneme, že máme tolik silný investory a právník, že to dělám bez ní. No, jako by tohle bylo vlastně jako původní smysl Uber, ne? Jakože Uber prostě vlastně dělal tu spolujízdu, že to vlastně nebylo vůbec, nechám to, jestli řidiči vydělali, a bylo to vlastně nějaké náklady. Takže vlastně teďka se vlastně už teďka s tím lidi dělá, že tím Uber. To je dobrý, že to jako vidíš, protože když si přečteš poslední titulky novin, tak to je furt jako spolujízda. A od začátku to bylo, i když vlastně začátku to byla limuzínová služba, úplně jako na začátku, a když spouští v novém městě Black, tak je to prostě limuzínový servis. A je to, jako je to cool. A tam je jediný jakoby problém, že každá služba, která dneska nejede přes licencovaný taxíky, musí nějakým způsobem působit, aby to jako bylo OK. Wundercar to dělá jako, začal jako Lyft v Americe, to znamená, že jako funguje na principu, já tě odvezu za nějaký dýško. Akorát, když to dýško nedáš, tak tě příští nikdo neodveze.
Uber klasicky, jako my jsme spolujízda, což Uber, jak se to jmenuje, ta verze, která je spolujízda už, už nevím. Něco jako, no, něco vlastně jo, a akorát, jako dokud to nevyzkoušíte, tak to jako nevíte, protože dokud si vlastně vy nenastavíte jako řidič, já chci jet tam, a po cestě dostanete nějaký poptávky, který vás tam jako přiblíží, tak to vlastně není spolujízda. A ten řidič dneska v tom prostě fakt nenastaví, kam chce jet. On jako, už jsem měl s frajerem, který říkal, jo, já jsem chtěl dělat spolujízdu, tak jsem jako začal, spustil si to, chtěl jít do práce, že jo, on to vezl na letiště. A nesmíme to zrušit ještě. Jo, takže jo, je to prostě, jsou různý způsoby, jak dneska fungovat na trhu, který není připravený. Jakoby legislativně a podobně. No a jednou možná už teďka, Jura teďka už spolupracuje tady na Čutu s pár lidma na tom, aby jsme časem zapojili nějakou křišťálovou kouli. To znamená, aby jsme měli nějakou kapacitu do toho systému, ať už pokrývání té trasy toho řidiče, nebo predikování nabídky poptávky, zapojovat nějaký stroj učení a nějaké chytřejší věci. Tak, aby příště, když ten řidič někoho vysadí někde prostě hodně daleko, aby jsme mu dokázali třeba říct, že tam máš 2 minuty počkat, protože si tam teďka jakoby čekáme, že tam přijde poptávka nějaká, tak ať se nevrací ještě prázdný. Nebo pro vás, aby jsme věděli, kdy máte poptávat, kdy bude nejlepší cena, nebo kdy je rychlost a tak dále. Prostě predikovat nabídku poptávku a učit se. Vlastně už dneska jsme takzvaný market maker, co se týče ceny. Protože do té ceny nezasahujeme. Ta cena je limitovaná nějakou legislativou, že je 28 Kč na kilometr maximálně v Praze. A je dobrý sledovat, že už dneska přes den, přes týden a přes ty různé hodiny se ta cena přesně liší podle toho, jaký je převis, jestli je převis nabídky nebo převis poptávky. Jo, to znamená, když je řidičů málo, tak dávají vyšší ceny. Dávají vyšší ceny, když vědějí, že si je předdispečí neobjednáte, protože jsou vypnutý. Prostě chovají se tržně jako normální živnostník. Prostě když je poptávka po nich službách, tak cena jde nahoru. Takže my už tam vlastně máme takový jako search pricing, ani bychom vůbec museli programovat, protože to je search pricing stanovený na lidech. Prostě na živnostnících. Jo, a dobrý vidět, že dneska, jak posílám ty zakázky do jízdy, tak ten řidič, který jede jakoby s vámi někam, chytne zakázku a toho vezme, už končí směnu, a toho vezme jako domů, kam kde bydlí, toho okruhu, tak je schopný s tou cenou jít fakt nízko, protože on by si jinak domů vracel prázdnej. Jo, a v tomhle tom ta cenotvorba funguje krásně, protože tu nabídku vždycky chce vyhrát ten, kdo z toho má největší hodnotu. No a celá ta vlastně naše technologie, co dneska děláme, je o tom, jak co nejvíc snížit náklady toho řidiče, protože když ty jeho náklady budou nízko, tak vlastně i ta služba jim poskytovaná bude dostupnější. A dneska, když vlastně eliminujeme ty miliony zbytečných kilometrů na letej, tak to není jenom o nějaký ekologii, což je super, mimochodem, ale dneska nám to nikdo moc neslyší. Ale je to právě o té ceně taxíků, která buď to může zůstat, i když ten trh a inflace se bude posouvat dál, anebo může klesnout a ty taxíky budou o polovičku levnější než jsou teďka, akorát to nebude na úkor řidičů. Bude to proto, že budou víc vytížen. No a právě proto, že ta efektivita toho biznesu může brutálně stoupnout, tak právě proto věříme, že to auto vlastně bude hodně velká píčovina do budoucna. No, prostě to auto dneska ztratí polovičku hodnoty v momentě, kdy ho nakoupíte, a ještě 90% je vytížený, možná víc. Je to strašně špatná investice a je to jenom pohodlý ten důvod, proč vlastně je dneska používám. Teda proč je kupujeme. No. Samozřejmě se to hezky mluví, ale po víkendu jsme měli 2 výpadky. A furt řešíme jakoby nějaký nesoulady s připojením a to, že prostě Android má 10 000 verzí a kombinací modelů, já nevím co všechno, a otestovat to všechno je dosáhlo plus. A že stačí projet blankou a odhady jsou úplně jiný a nevím co všechno.
to jsou dneska jakoby technologické bariéry, které nějakým způsobem na nás čekají. Ale ta technologická bariéra do budoucna se spíš mění tu technologickou příležitost. A to je vlastně jak zacházet s tou nabídkou a poptávkou, kde už dneska to, co máme, je daleko lepší, než má dispečink. A pak je tady miliardový Uber, který to dělá jinak. A o to se na nějaký nohu, aby jsme tomu, nějakým způsobem mohli konkurovat. A pro vaši zajímavost dneska ten systém, co děláme asi v 18 lidech. A z čehož jakoby ten technologický tým jsou dva androidáci, jeden iOSák, jeden serverář, jeden datový analytik, grafička a jeden projekťák Scrum a v podstatě jedna teďka produkťačka, která začíná. No a právě třeba spolupracujeme tady s vaší univerzitou, jsme trošku dostali přístup a zároveň obohatili vás o data, nevím, jestli vás víme. A my jsme dostali přístup k tomu půlu z těch znalostí a toho talentu, který by nám mohl pomoct třeba s tou predikcí. Takže teďka je to spíš na vás, jestli máte nějaké otázky na technologii, nebo na biznesové překážky, nebo na konkurenční srovnání, nebo co jste teďka četli a co vás zajímá, že je jinak. No já spíš takový komentář. Pro mě třeba 90% důvodů, proč mám auto, jsou cesty mimo město. Jo, takže tenhle ten model, pokud to chápu dobře, tak řeší jenom cesty ve městě. To je velký dobrý komentář, protože ono to není jenom o nějakým českým liftagu, ale je to i o tom, že vlastně do toho stejného trendu investuje spousta firm. A jsou tady nejenom jakoby startupy, ale i velké firmy, které dneska se napojují na nějaký další jakoby firmy. Za minulý týden jsme měli třeba jednu schůzku s jedním velkým přepravcem, který ví, že bude muset být door to door. To znamená, budete muset dostat z Ostravy do Prahy a na konkrétní místo. A ten vlak tam prostě nejde. Jo, jako jsem na čůd, nejde vlak. Jak tomu doplním? Česká Evropa a Česká republika už úplně nebývala, že Slovensko v tomhle tom ztratilo spoustu času. Protože ve Spojených státech, když potřebujete auto na nějakou další vzdálenost na víkend, tak si ho půjčíte a je to relativně levné. Je to levné. A v Evropě to tak není, protože na to lidi nikdy nebyli zvyklí. Prostě nebyly tady služby, které by je na to zvykly natolik, že je to relativně levné oproti tomu autu. Nicméně, pro nás už je pozdě na nějaké levné zápůjčky klasických víkendových půjčovatelů aut, ale co vlastně nabíhá je car sharing. Ve smyslu, je tady operátor, nechá ve městě položení několik aut a vy si je můžete půjčit na hodinu, na kilometr, podle toho vlastně, jak potřebujete. Buď to krátkodobě, což je mix té lokální mobility, nebo dlouhodobě na celý víkend, to může být kombinace čas a kilometr na jedno. Jo, čas je levnější, ale zase se k tomu připočítává kilometr. A tohle, když se tady podaří, tak to bude odpověď na to, no a co když potřebuji auto na víkend jezdit na chatu. Protože jde opravdu o tom, že vlastně ty si kupuješ to auto a fakt je vytížený a to je nějaká hodnota. Jako car sharing, potom ještě carpooling, nebo takový ty, že buď zase nějaký hobbysti vytvoří okruh, který utilizuje jako jedno auto, což je asi dneska strašně opust, protože se obvykle chtějí všichni vyrazit na Vánoce stejně na země. A to jsou všechny věci. Třeba to, jak říkal Jirka, ten jako klasická půjčovna aut v Americe má třeba největší problém v těch nákladech, co to stojí ty auta, lifrovat mezi pobočkou a pobočkou, protože se prostě stávají takové ty věci, že ty proudy lidí jsou prostě sem, takže ty auta všechny svezou sem, pak najednou chybí tady, takže oni mají obrovský náklad na tom je hejbat po celých státech tak, aby byli tam, kde jsou potřeba. A to jsou v Německu. Proto si vlastně v těch státech i zaplatíte, když to auto chcete nechat někde jinde. Teď myslím ty dlouhodobé zapůjčky, někde jinde, než jste ho vyzvedli. Car sharing ve Spojených státech, takový ten krátkodobý už běží na tom, že to auto tady vyzvednete a necháte někde jinde ve městě.
je to jedno, oni už mají ten model nákladový a cenový nastaven na to, že vědí, že občas budou muset trošičku ty auta přesouvat sami, aby to fungovalo. Což myslím dělají Rekola, že přizpůsobuje a taky přesouvají ty kola po městě, protože to prostě ty lidi nějakým způsobem nenechávají tak, kde by jim chtěli. Jinak Car4Way, kdo z vás slyšel, je to car sharing tady v Praze. Hodně jim držím palce, ale oni právě udělali ten problém, že si můžete půjčit auto už v různých lokalitách, už těch aut je docela i dost, několik desítek v Praze, snad 60. Nicméně to auto musíte vrátit ve stejné lokalitě, řekněme na Praze 1. A to zatím není ten běžný use case spotřebitele. Je to use case, řekněme, maminky s dítětem, která si potřebuje někam zajet nakoupit, ale není to use case lidí, kteří se potřebují dostat do práce nebo z práce. A v tom má ještě docela dobrý sledovat, že potřebujete na začátek use case nějakého jako early adoptera, protože maminka není moc early adopter, pokud nestudovala čili adoptace. Ale stačilo by, aby šli do toho rizika, že ano, budou mít nějaké náklady na to manuální přesouvání aut, ale budou mít rychlejší adopci, budou mít rychlejší více jíst, více vynávat. Nám se poštěstilo být na nějakým, protože se nás pletli jako Liftago a Lift, tak jsme dostali nějakou pozvánku na nějaký tajný conference call ve státech, kde se jako debatovali ta jedna jako on demand část s těmi půjčovnami aut a strašně se tam jako hádali. A my jsme tam jako potichu poslouchali. A hádali se zhruba o to, protože vlastně proč ty půjčovny aut strašně jako dávali sekeru do Uberu, do Liftu, je právě proto, že vlastně oni kazejí celý ten business model v tom, že ten Uber a Lift to nemusí přesouvat ty auto samozřejmě. Jo. A v tomhle to mají strašnou flexibilitu a vlastně dojít do toho businessu Ultra. Protože vy se stačí napojit na ty přepravce a pak si objednat Uber a můžete totálně jako skipnout tu půjčovnu. Protože taxíky nefungovaly, tam byly se dobře, tak proto ta door-to-door jako nefungovala taky. No, jaký dotaz ještě? Vy jste začínali, tak do jaké doby třeba jste se dělali nějakou investici a jaké třeba vyšší? My jsme měli to štěstí, že jsme to spouštili ve třech a jeden z nás je Martin, ten tady není. Martin Hazblas je více vizionář, kterého jsme moc nepouštěli do exekuce, protože to by dopadlo katastrofálně, ale byl to ten člověk, který přijel z vizí a který to zainvestoval hned na začátku. Takže z tohohle hlediska nejsme úplně typický startup. Za prvé startup studentů ze školy jsme nebyli a nebyli jsme startup, který něco vymyslel a pak scháněl investory. Nebo ptáš se proto, protože chceš něco jako do něčeho jít a budu schánit investici? Asi zatím. Ještě teda se zeptám, když jste začínali, jestli vám dalo problém se dostat do nějakých médií, anebo média třeba jako vás vyloženě chtěli prostě sdílet, anebo jste museli to platit, jak jste to měli? Tak to bude asi otázka na mě, třeba jako jeden z největších chyb, považuji, že jsme se do těch médií snažili dostat moc brzo. A ono se to jako dařilo docela, jo, že no dařilo, to byl celý obrus, ale prostě bylo to všechno o nějakých, natáčí se to? Jo, mám to. Ne, jako pravím. Ono to, jako všechno to je o osobních stazích. A jako, ok, dneska se dá všechno zaplatit, ale když si to chci splatit, tak je to strašně drahý. A my jsme si vlastně nikdy za publicitu neplatili. A to dělají jako jiní konkurenti. Ale je to o tom, že vlastně, jestli budeš chtít někdy něco prodávat vlastního, tak musíš se soustředit, aby to byl fakt dobrý produkt. My jsme první rok a půl to měli dost naprd. A sadím se, že hodně z těch lidí, co jako tady zkoušel na špatnou zkušenost, se nás zkoušelo právě dva roky zpátky, když jsme se soustředili víc na ten marketing, než na to, aby to byl dobrý produkt. Neexistoval zákaznický servis. Řídí, že jsme nekontrolovali při vstupu jenom jako online a ne osobně a teda to. Trošku poopravím o to, jako mějte vynikající produkt hned na začátku. Jsou
jsou dvě myšlenky, jak spouštět službu nebo produkt. To jsem myslel, já jsem myslel jakoby začít marketingem, až máte dobrý produkt. Jo. Takže je to něco jiného, ale už jsem to načal, jak to řeknu. Jedna myšlenka říká, trh vám nic neodpustí a jakmile startujete na trhu, tak to musí být kvalitní. A ta druhá říká, na první tisíci uživatelích vůbec nezáleží, ti vám pomůžou ten produkt doladit. No, je to ta teorie, to byla to samé jako teorie Facebooku nebo Google, který prostě tady nějak fungovaly a tady takhle vyrostly. A všichni se nějakým zázrakem jako motivem odsaď. A tady to bylo strašně obrus. Jo, že to myslím, že to je určitě takový dobrý citát, jakože lidi si vás jako, pokud to podělat, tak to nikdy nebude vědět, což je dobrý. A zároveň se vás nikdo nezapamatuje, dokud nebudete úspěšní. Že u nás teďka ještě furt píšou, že jsme jako nová aplikace. Přitom už to jako firma byla zavřená 2,5 roku, 3 roky zpátky. Dali jsme si taky nějakým profilem jako už. A jak to s těch kuponů? Je to, jakoby, když člověk začne s Vrtagem, tak ho jako příjemně bombarduje poměrně tím, jak se posouvá v té aplikaci. Někdy nepříjemně, myslím, tam nějaký bug. Ne, jako myslím příjemně tím, že chodí poměrně dost... Motivace. No a furt tak mnohý kupony, že jo? A vyhodnocujete si to nějak, jak to vychází, nebo jestli lidi vlastně dostanou první, v podstatě samo, tam je nějaká velká částka, pak za to, že přivede někoho dalšího. Jo, takhle, OK. Jako jestli si to vyhodnocujete nějak, jestli třeba to takhle lidi využijou, takže to přidají, jedu zadarmo. Samozřejmě, že to vyhodnocujeme, jinak by se nám to nemohlo vyplatit, respektive nemuseli bychom vědět, jestli se to vůbec nakonec vyplatí nebo ne. Takže, jak bych to řekl, rozdíl mezi kupony v rámci taxi a kupony v rámci například rohlík.cz jsou v tom, že když dostanete 400 tady a 400 tady, tak v těch potravinách si nakoupíte všechno, jenom abyste ty 400 spotřebovali. A když to v tom taxiku nepojedete do Rudné jenom proto, že máte 400, ale co tam v té Rudné, pojedete tam, kam potřebujete. Takže najednou je to omezené. A víme, že ty 400 na jeden kupon, na první jízdu v průměru nás nebudou stát 400. To je takové jako pozitivnější pro nás. A druhá záležitost je, že to, co děláme, sice vlastně nedává na trh novou službu, pořád je to taxík, pořád prostě objednávám taxi službu, kterou jsem si objednával po telefonu, je to jenom jiný způsob, jakým to dělám. A tenhle ten nový způsob je potřeba vypěstovat v uživatelích zvyk. No, jakákoliv změna znamená potřebu vypěstovat zvyk. A ten zvyk vypěstuju tím, že ten uživatel to několikrát v relativně rychlé době za sebou zkusí a má s tím samozřejmě kvalitní zkušenost, nebo se mu to líbí. Takže právě ta incentivizace, ty kupony, slouží k tomu, aby vy jako uživatel jste v relativně rychlé době, několikrát po sobě, říká se 3 až 4x po sobě, to zkusil. A co se stane pak? Pak se stane to, že po páté potřebujete se svést taxíkem a první, co vás v hlavě napadne, je Vrtago. Kdežto při té první, i když jste prostě jezdil, tak vás napadlo vzít telefon a telefonovat na 3 áčka. U druhé, u třetí možná pořád. My jsme měli uživatele, kteří říkali, když jsme to ještě neuměli pořádně, říkali, hele kluci, já vám fandím, mně se líbíte, ale minule jsem potřeboval taxika a první, co mě lezlo do hlavy, jak jsem zkusil aplikaci o 3 áček. To už byl člověk, který byl zvyklý spouštět mobilní aplikaci. Ale ještě pořád prostě nebyl zvyklý na ten nový brand, na tu novou zvyklý. Ten zvyk je strašně silný, fakt jako iracionálně silný. Když je ta repetice fakt taková, tak to přečí cokoliv. Jakože on řekl, hele, vy máte daleko lepší aplikaci na daleko lepší úrovni. A on to všechno jakoby přiznal, ale prostě ten zvyk je kolikrát silnější než tohle. Ale zároveň jsem musel říct, že jestli tady nezvedli se tolik ruky, když jste zmiňovali, jak často jezdíte taxíkem, no. Takže samozřejmě to jinak funguje a ten model třeba nebude fungovat tak dobře na lidi, kteří jedou jednou měsíčně nebo jednou za 2 měsíce. Prostě nikoho, kdo nechce taxík jenom nepotřebuje, tak nedonutíte samozřejmě, jako nebude se ten prděl, jenom se projel kolem bloku. Jako, no. Takže jakoby do toho celého systému
jako té profitability tohle z toho musí být samozřejmě započítané jakoby nějaký odpad. Teďka vám jako říkám, že jste odpad. A, ale jenom, že jakoby nejste typický uživatel taxíků. Protože prostě jsou lidi, kteří jezdí třikrát denně. Já jsem to zrovna využil. No, pohodě. Ne, jako to říkám, že ten systém samozřejmě musí, musí tohleto jakoby faktor, do toho faktorovat. A je tam část, kterou víme, že investujeme třeba do toho byla přišena přednáška. A ještě se někdo hlasil tady. Mě třeba zajímalo, jako ty střeval, jako jak vaši firma nebo to máme jako profit. Jako, že třeba třeba vybržel, tak to má nějaký profit z toho, že 20% vlastně toho, co dřív vydělá, tak vlastně posílá, nebo si bere ta, ta základna, prostě vlastně, ten, ta firma. A třeba vy, jakoby, co s toho máte, protože třeba ten dispatching, jakoby, když vlastně vy, jakoby, dejme tomu, vezmete tu dispatchingu, jakoby, tu práci, že vlastně jako dodáváte zakázky, že vlastně dodáváte zakázky jako za něj, tak třeba Ačka nebo tak může být jako uměrně jakoby rozhořčený z toho, že vlastně vy to vlastně berete jakoby nějakou práci. Tak mě zajímá, jako třeba vlastně vy máte ten profil. Rozhořčený to je hezký slovo. No. Jo, slovo. No. No právě. Máme, máme samozřejmě profit taky, taky jakoby z těch zprostředkování těch transakce. Tím, že jedeme nejenom na jakoby cashless platby, to znamená jako přes kartu uloženou v apce, ale i na cash platby, tak máme prepay systém, kde ten řidič si dobí nějaký kredit, který mu při každé jízdě prostě strhneme nějaký kredity. Je to dneska na úrovni 13% a ten řidič je hodně, hodně vytížený, tak se může dostat na jakoby daleko nižší cenu, což je náš způsob, jak vlastně přetahovat tu kapacitu právě od těch rozhořčených. Takže ty vlastně páni, jako vážně berete vlastně, jakoby, jdeme tomu, jak říct, berete peníze těm třeba Ačkům a tak, jakoby, protože jezdí vlastně pro vás. Jako. Bereme jim kapacitu přepravní, jo, a tu, ty peníze, co se na to řidič platí, a ty peníze jim se bereme v momentě, když ten řidič se rozhodne odejít. Protože vlastně do té doby jim platí ten měsíční paušál. Ten, ten starý business model běžný dispečinku je právě o tom, že každý řidič platil měsíčně. Ať měl dovolenou nebo byl nemocný, platil 5, 7, 8 tisíc korun. A ten dispečník vůbec nezajímalo, že tenhle týden nemůže, protože je nemocný. A co tohle to vlastně znamenalo, je, že každý řidič toho dispečníku, nebo ke každému přistupovali v vozovkách finančně férově. Ve smyslu, jestliže nějaký taxikář si za půl měsíce vydělal, řeknu číslo 200 jízd, tak mu ty jízdy přestávali takhle dávat. Oni prostě museli rozdávat jízdy tak, aby každý řidič si vydělal v úvodkách plus minus to samé, aby tam nebyl někdo, kdo vydělá víc a kdo míň, protože všichni platili stejně. Liftago je o té platbě, jezdíš, dostáváš zakázky, vyhráváš je, tak nám zaplatíš drobné fíčko, když nejezdíš a potřebuješ na dovolenou, tak vlastně neplatíš nic. Člověk vlastně potřebuje, aby se stal tady součástí toho Liftaga, nějakou řidičskou licenci? Nebo... To je přesně otázka jednoho. Minulý týden za mnou přišel na jiné univerzitě týpek a ptal se mě s jinou otázkou, ale ptal se mě a představoval se jako, že je bývalý řidič Uber. A ptal se, kdy už bude moct jakoby, využívat Liftago, jak jsme se bavili jakoby, na bázi jakoby, komerční, on bez licence. Dneska ta licence je potřeba v podstatě splňovat a doložit ty právní bariéry, ať je to rudá karta, živnosták, respektive koncese toho, kdo to auto, nebo kdo, kdo má oprávnění provozovat tu taxi službu, ukázat nám auto, že má to taxametr, že je zaplombovaný a že má nějaký tarify, to jsou tarify, co máme, máte zadaný Liftago. Takže je to celkem jako okruh, no. Ale dá se to. Jo, dá. Jakože takhle, pro nás je to oprosto ověřovat, ale jako stát se taxikáře není vůbec žádná bariéra. Že se to může vlastně stát jako by každý sám na sebe, a to se právě. Že nepotřebuje nějakou, patřit po nějakou... Přesně tak. No, ono, ten business model taxikáření dneska je založen z 80% na, na živnostnících, kteří už mají tu svoji koncesi, mají třeba i svoje auto. Ale potřebují ten dispečing, protože na ulici těch zakázek za celý měsíc nedostanou tolik, aby si vydělali. A pak těch zbylých 20% jsou vlastně taxikáři, kteří z jakéhokoliv důvodu svoje ničo ani nemají a potřebují by v nějakém vztahu s nějakou firmou, která zastřeší právě tu licenci, tu, tu koncesi, tu živnost. No to je potom jako ještě jednodušší, že jo? Že jako tam už
nepotřebujete ani HR. A zajímavé je, že ten use case jako řidičů je různý a jeden z nich je otec sama na jakoby na otcovský dovolený, který když dá dítě spát, tak kde dělat, tak kde jezdit jako taxikář přes Liftago, aby se viděl. Což je vlastně stejný use case jako skoro všichni hůři. Akorát tam vyžaduje to licenci. No. Protože ten borec taky zkoušel pro akramitě někomu dávat 20%. A měl dobrý auto, takže si dá větší cenu. Jo, tak ty výhody jsou různý. My jsme vyrostli přes uživatele, který ve špičce nemohli se na taxi. Proto jsem o tom jakoby mluvil, protože v té špičce kolikrát je pro ty lidi, když jsou třeba jako navíc ještě tomu vzrali, tak je jako lepší, když se domů dostanou rychlejc. Protože by usli dřív, než by ten taxi přijel. Jako přeháním, ale my jsme se z toho jakoby jednoho noty už jako dávno rozrostli na lidi, kdy jakoby ta jejich oblast, kde používají taxík, hodně jakoby koreluje s tou naší nejlepší kapacitou, co máme. No. Proto se dá mluvit s dvěma zákazníkama, který používají úplně často stejný taxík a budou myslet takovou úplně jinou zkušenost. Protože jeden prostě jezdí v centru nebo z centra další zakázky a pro ně je to perfektní služba, protože má lepší nabídky. Vlastně pořád. A než pro člověka, který třeba skáče malý jízdy po centru. No. Pro někoho další jakoby jiná hodnota je v tom, že mu přijde řidič, který v podstatě ho chtěl svíst. Máme jako už zástup lidí, kteří říkali, hele, já jsem jezdil Modrý anděli za 16 nebo za 14 platinová třída, protože jezdí fakt často. A stávalo se jim, že prostě začali pro ně jezdit maximálně nabroušený řidiči. Takže fakt jako naštvaný, protože to ten dispečink vlastně tu cenu bral těm řidičům, no, tu cenu snižoval těm řidičům. A jo, a ten zákazník si říkal, hele, já radši budu mít řidiče, který prostě je zodpovědný, schopný a tohle to. A přijde a bude se chovat, když mi poskytuje službu, za kterou já platím, než prostě někdo, kdo nevím, jestli jako mě ještě seře za to, že vůbec pro mě tady jako přijal. Ty hodnoty, jakože, jakmile jsme ta platforma, tak ty hodnoty jsou různý pro různý lidi, různý časy, ale stvoří se takový jakoby persony lidí, pro kterých to je dobrá služba. Je to více vyhradatý kvalitě, než... Je to vlastně volba, dostupnost a kvalita toho řidiče, spokojený řidič. Když si objednáte přes 3Ačka, tak 3Ačka taxikáři neřeknou, jak dlouhá ta jízda bude. Tím řeknou, musíš přijet tam, ať je to 5 km, protože nikoho bližšího nemáme. Jakmile ten taxikář přijede na to místo, tak teprve se dozví, kam vlastně pojede. A zjistí, že jel 5 km, aby pak jel jenom 1,5 km s pasažérem. A navíc až na tom místě se dozví, že jede za 17 korun, protože shodou okolností prostě mají s tím pasažérem nějakou smlouvu. A má nějakou zákaznickou vešičku. A pak ten pasažér je vlastně první na ráně. A když to Liftagu, to byl ten taxikář, který se rozhodl, chci zakázku, nechci zakázku. To ten taxikář, který se rozhodl, že když tu zakázku chce, tak tohle je cena, kterou nabízím. A ten taxikář ví, že vlastně si konkuroval u toho jednoho pasažéra s nabídkama několika dalších taxikářů. A ví, že ten pasažér měl na výběr, že si vybral právě jej. To znamená, že bylo to jeho podmínky, on se rozhodl a ten pasažér si vybral právě jeho službu. Dneska už to jako narostlo nějakých rozměrů, že v podstatě, jestli potkáte řidiče, který není spokojený, tak pravděpodobně tam dalších pár týdnů už nevydrží. Protože prostě si ho nikdo nevybírá dlouho proto je nasraný. Jo, že brzo z té platformy vypadne, poté mu buď to klesné hodnocení, anebo vypadne, že? A co my sem snažíme dělat, jo, vlastně tyhle taxikáře hodně rychle identifikovat v tom systému, abychom jim mohli pomoct. Abychom jim mohli pomoci zase jiných taxikářů, kteří už vědí, jak to dělat, kteří jsou spokojení a vědí, jak si vlastně konkurovat na tom Liftago trhu, aby mu pomohli v tom, aby se zlepšil. Protože ne každý vlastně přijde na novou platformu a teď
má svoje banýry z minulosti a furt to tam ťuká a furt nedostává žádnou zakázku, tak je z toho nešťastný a neví, jak to dělat. Taxikáři doteďka, i když byli živnostníci, tak de facto nebyli podnikatelé, protože byli, jim bylo diktováno tady tohle tamto. A v Chicagu se učí být vlastně živnostníkem, který se dokáže konkurovat na té samé úrovni s ostatními podnikateli, živnostníky, taxikáři. Můžete se říct, že rychle stručně k té apce vlastně funguje, když jsem to nikdy neviděl, nebo tomu, že chci zde odsaď do Holešovic, tak to tam nějak napíšu asi do té apky, takže čekám, jaký nabídky mi přijdou. No? Přesně tak, vy napíšete, respektive my víme, odkud chcete jet, ale to můžete upřesnit. Můžete, nemusíte napsat, kam chcete jet. A my tyhle informace pošleme taxikářům několika. Samozřejmě preferujeme ty, kteří jsou nejblíž. Ale dneska ten algoritmus už je komplikovaný a ještě bude komplikovanější. Není to jenom o tom nejbližší, i když ta vzdálenost na dojezd pro pasažera je vždycky primární a bude primární. A my broadcastujeme dneska na množinu taxikářů v takzvaných vlnách. Máme tam tři vlny, které stihneme do minuty a půl. Všechno tohle se děje v rámci nějakých, dneska je to minuta 6, minuta 50. Takže stihneme tři vlny a v každé vlně nějaké penzum taxikářů a podle toho, jak se ta první vlna zachová v nějakém čase, tak se rozhodujeme kolika dalším a kolika dalším v těch dalších vlnách. A cílem tohohle je vlastně za prvé nespamovat tolik taxikářů a za druhé, abychom zajistili, že se každý pasažér sveze a že každý pasažér bude mít maximálně 4 nabídky. To je jaký důležitý. Historicky jsme prostě posílali u taxikářů, tak jsme je postemovali a oni poslali nabídky a ten pasažér mohl jich dostat 6, 7, 8. A my jsme zjistili, že 3, 4 je vlastně úroveň, kdy pasažér si maximálně nebo v maximální míře vybral. Od 5 a více to začalo strmě klesat. A paralýza výběru. Když tam vyskáčou nějaký 4 hlavy a já si řeknu třeba toho nebo zaškrtnu. Dostanete 3-4 nabídky nebo prostě několik nabídek a vy máte informaci hvězdičky, to znamená, jak kvalitní ten taxikář je a máte informaci, jak daleko je, respektive jak dlouho bude trvat pro vás přijet a máte informaci cenu, jakou cenu vám nabídnu. A těch informací, které později můžete mít, bude zase více. No? Myslím, to tam nemáme, ale přemýšlíme o tom. Si můžete vybrat několik favoritovaných taxikářů a jsem vám zobrazil tohle v ozovkách znám, protože mě systém označil, nebo jsem si ho označil minulý, že byl dobrý. Takže já to začkrtnu řešil a čekám, až přijede. Jo, tam jakoby je vidět na mapě, kudy jede, takže je to dobrý, to dává docela celkem jako dobrý přehled o tom, jako, že musí být nervózní o tom, jako, kde ten řidič je. A potom je tam celkem zásadní věc a to je ta vlastně kontrola během jízdy, že člověk tam vidí nějakou navrženou trasu, respektive jako kvůli zhruba se potom si pohybuje k tomu cíli a kontrolní taxametr, který je celkem pro Prahu. Celé to workflow toho jedné objednávky nebo toho jednoho případu je relativně složité. Vy si jednoho vyberete, ten taxikář se o tom dozví a teďka přijíždí, pak čeká, pak vás nabere. Od té doby, kdy si toho vyberete, tak de facto celou tu relaci už driveuje ten taxikář. A je to on, který ťuká do svého systému, do své aplikace a říká, tak teďka jsem vyjel, respektive to už je automaticky, ale když přijíždí nebo už přijel, tak říká, teďka jsem na místě a čeká. Když se jde do auta, je to zase ten taxikář, který říká, mám pasažera v autě a spustí se mu ten kontrolní taxametr a vyjíždím. A na konci jízdy zase je to ten taxikář, který říká, už jsme na konci a zadává tam cenu té jízdy. Dle legislativy cena jízdy je vždycky ta, která vyjede na tom fyzickém taxametru, který je fyzicky připojen k autu. Ať to fyzikálí je nějaká linka nebo Bluetooth. Ten celý ten workflow tohohle a ta stavová mašina, kterou pod tím máme, tak jsme zažili a zabili hodně času vlastně laděním, aby tři subjekty byly v synchronizaci v každém čase.
Jo, máme tady aplikaci pasažéra, máme tady aplikaci taxikáře a pak máme nějaký bezstavový server. A všechny tyhle ty tři subjekty, kdykoliv se pasažér podíval do apky, nebo kdykoliv taxikář otevřel apku a chtěl udělat změnu, tak musel být synchronizován stavu. A to v prostředí mobilních dat, které není úplně spolehlivé, a to v prostředí GPS, která taky, když jste někde v úzké ulici a máte baráky nalevo, napravo, úplně dobře nefunguje, případně v situaci, kdy jedete blankou, nebo situaci, kdy jedete na Nosovském mostě a ta aplikace si myslí, že jste někde dole v Nosích. Však Google nám teďka udělal, no přesně, já jako mám bydlit na Stromovce, a nebo takové u Stromovky, ne u Stromovce ještě. A těsně tak je před mě, jako když si kouknu na Google mapy, tak pode mnou vede blanka. A já když dám jako pick up location pro sebe, tak ten řidič toho Google naviguje, jakoby, aby čekal blanka. Jo, protože tam prostě není zvládnutý ten rozdíl těch pár desítek metrů toho. A to jsou prostě neustálý jakoby změny, které nám dělá jako nikdo jiný. Jo. A to jsou věci, které samozřejmě jako problémy, které mají všechny navigace. A my nejsme navigace, no, ale přitom je nějakým způsobem musíme řešit. A nechceme je řešit v komplexitě, jak je řeší navigace, ale někam se musíme přiblížit k tomu, aby to odpovídalo nějakému reálnému stavu. Nebo třeba, že máme často pasažérku Číňanku, jako expatáce tady v Praze. A tady se říče stěžují, že jim přijde jakoby do té poptávky, tady jak vidí tu adresu, kde mají nabrat. Jmenuji si pane Čáry prostě. Ty adresy jako Google nepřekládá. Jakože to je nativní, tak jak to ona odeslala z jejího device, tak to chodí sem. Což se jako docela blbý, že jako věřit tomu. A jak to dává? Jinak technologicky, my jsme se na začátku rozhodli, že to budeme dělat nativní aplikaci a teďka vlastně si myslím, že to byla dobrá volba za prvé, za druhé, protože jsme předpokládali, že ty přístupy k nějakým zdrojům operačního systému nebo službám někde níže časem budeme potřebovat výši více a více. A založili jsme to na MQTT protokolu, což je od IBM nějaký standard, který je vylepšený právě pro systémy, které nemají tolik zdrojů, mobilní aplikace, Internet of Things, prostě komunikace, která je efektivní. A to nám zajišťuje právě to, že některá komunikace, která není tak důležitá a prostě neprojde tím mobilním datovým připojením, tak se zahodí, ale ty, které jsou důležité, tak prostě tam musí být a musí zůstat a musí být v nějakém čase doručeny. V případě, že nejsou doručeny, tak zase řešíme nějaký failover, který je sice nám nezaručí čas, ale zaručí nám alespoň, že to občas, že to prostě dojde na tu druhou stranu, což jsou už pak ty message protokoly od Apple a od Google. Jaká je vaše predikce s ohledem na uživatele, na ten rozvoj toho vaší aplikace, kdy to začne být skutečně zajímavý pro člověka, který to normálně nevyužívá, který hledá spíš tu cenu, než tu dostupnost a než toho příjemného taxikáře. Kdy to bude fungovat dlouho, jakým časovým intervalu by to mohlo být třeba zajímavý? Já bych řekl, že ne později než 31.12. nebo 1.1. například. O to budete telefonovat, a dispečing vám buď to řekne, bohužel nemáme, tak aspoň za hodinu, že bohužel nemáme. A nebo vám dispečing řekne za půl hodiny a pak se bude modlit, aby se tam nějaké auto do té půl hodiny pro vás objevilo. A nebo objednáte od Tago a budete mít, samozřejmě chci říkat, do 5 minut, ale těch ten čas, ale o cenu, protože jako člověk třeba večer, řekněme, po diskotéce si můžu vybrat, když pojedu tramvají, bude mi to trvat 45 minut a na to se objednám taxika, bude to netka, že? Ale pro studenta je jakože hodně rozhodující ta cena. To pojde, a jakoby hodně studentů používá, ale je to o tom, že doporučím jako zkusit si tu trasu
kterou jezdíš. A jestli to dneska nedává smysl se nově, tak to bude dávat čím dál větší smysl do budoucna. Jo, a kolikrát je lepší jako poptat a zjistit si, jaká ta cena tam je, protože může to spadnout nějakému tomu řidiči do té cesty nebo do té jízdy a tu cenu sníží. Jo, a to je, může být ten střípek toho, jak to bude vypadat do budoucna s tou cenou. Ale jako jsem si moc dobře vědomý, to, že dneska pro všechny uživatelé nejsme super. A zároveň vím, že tady jsou desítky tisíc lidí dneska, pro který super jsme a pro některý už i cenu. Proto se ptám, jako, jaká je predikce, že do budoucna. Jo. Tohle má růst té firmy, že jo. Předpokládám, že čím víc těch uživatelů bude, tak tím nižší ty ceny budou nižší časem. Jo, ale protože dneska jakoby ta, když tady je třeba nějaká cena 15 Kč za kilometr a tady je ta maximální 28 Kč za kilometr a tady je nějaký třeba tady 20, tak dneska ta distribuce jakoby, je taková, že ta průměrná cena je někde tady. Nejčastější tarif je tohleto, druhý nejčastější tarif je tohleto a pak jsou další nějak takhle. Jo, takhle to dneska asi vypadá, to rozdělení ty ceny. A je to přesně o tom, že tohle jsou krátké zakázky, zakázky bez cíle a zakázky prostě ve špičce, já nevím co všecko. Tohle je ten průměr, to jsou ty dvoustovkové zakázky, 250. A to jsou zakázky, kdy to tomu řidiči sedlo jakoby do té jízdy, takže ji chtěl vyhrát, takže dal nižší cenu. Nebo se chtěl vracet z letiště plné a ne prázdnej. A nebo měl debilní auto a jinak by to nevyhrál, než by dal nižší cenu. Jo, ale tohle to se bude jakoby víc, podle mě to jakoby bude víc tohleto jít doleva a tohle to ještě víc spajkovat, protože tady budou ty poptávky jakoby v té špičce, které tam budou se dál hodnotný. A nebo to tady rukne a my řekneme, budeme to dělat tady trošku jako jinak. A jakož jak moc se to nejezdí, tak kdy je ta špička? Jo. Po víkendech? Je to určitě jako pátek, sobota, večer. A pak jsou takový ty jako menší špičky. Většinou bývá jakoby dvě. Jedna je, když lidi jako se navážejí do města a není tam. Vždycky je potřeba prodat tu špičku versus jakoby aktuální kapacita aut. Takže jakoby ta největší špička oproti největší kapacitě aut je určitě mezi půlnocí a třetí ráno. A potom ještě menší špička kolem ty desátý, kdy si ty lidi jako buď to navážejí, a přijíždějí z restaurace do klubu nebo z klubu do klubu a tyhle ty věci. A pak jsou takové ty businessové špičky, které jsou přes den prostě před devátou a potom jako z práce. Třeba tak. A pak může špičku vyvolat třeba jako déšť. Což je jako sranda, protože to fakt, jako kdybychom dokázali predikovat déšť, jako sličí, jakoby věděli dřív, tak jako dřív myslím, dejme tomu jako dvě hodiny dopředu, jako, že bude nějaká průdrž, ono je déšť, něco jiného než průdrž. Průdrž je to, kdy ty lidi prostě masivně jedou po taxicích. A tady byste to věděli, tak to je třeba ta doba, kdy dokážeme toho řidiče dostat z postele. Říkám, že jsme se v Liftagu naučili milovat špatné počasí. Ale díky, že já je bude, tak to se můžete dokázat. Jo. To je no. Je spousta věcí, které ještě můžeme udělat předtím. Právě. Že momentálně jako ty příležitosti ještě jakoby nejsou v tom a tom. Ještě tam máme něco poladit. Aby jsme byli dobrý v té špičce, kterou víme, že bude. Než tak krášně. Jako tam ten radar je na 10 minut a opravdu to je to sedí. Tam se člověk může najít prostě, že za 10 minut přeběhne a pak to bude třeba půl další. Ono taky jde o to, já to teďka zkomplikuju trošku za ten případ, ono jde o to, jakoby, kdy ten déšť přijde. Když přijde v různou dobu, tak je naopak menší poptávka. Jasně. Protože když vlastně tam přijde, tak protože když jako lidi už naběhli někam a nemají ty deštníky, tak je to jako něco jiného. My občas děláme jako mobilní deštník v podstatě. Ono taky, vlastně ta inteligence davu funguje u taxikářů. Oni za ty léta, co to dělají, tak vědí, co to znamená, no, když začíná pršet. A když začíná pršet ráno, nebo začíná pršet až odpoledne. Jo, jsou hledem na čas, jako na velikost toho deště. Oni to mají zažitý už, mají pod kůží. Ale samozřejmě
To jsou věci z těch trošičku inteligentních, kam chceme směrovat. Největší problém, nebo největší, jeden z problémů, který máme u tohohle volného trhu, když taxikáři mají volnost se rozhodnout, jestli vezmou nebo nevezmou zakázku, je to, jak to dělat, aby se každý pasažér svezl. Respektive každý pasažér s rozumnou objednávkou. Jestliže budete chtít jet 300 metrů, tak to není rozumná objednávka. No a protože taxikáři mají volnost volby, tak se kolikrát stává, že i když máme taxikáře v okolí, tak je ta zakázka pro ně tak nelukrativní, že prostě nedostanete žádnou nabídku. A je na nás tím pracovat. A my tam nechceme pracovat formou příkazů a zákazů, ale spíše formou motivací, pozitivní motivací. A zase nechceme, aby si taxikáři zvykli, že já, tak tohle je zakázka, kterou bych asi vzal, ale když si počkám, tak mě lift tak o tomu něco připlatí, nebo dá mi nějakou motivaci. Takže je to hodně o predikcích chování těch taxikářů, o predikcích relevance taxikářů vůči pasažérům. A to jsou právě věci, na kterých spolupracujeme i s kolegama tady z FELu. Další věc je... Ale když mám zkážet, ještě co to jako děláte, když tam nepřijde žádná pravníka? Necháte ho vyžádit toho, nebo to dojde pěšky? No, my víme, že... Tak my tady jsme sami, že jo? Ještě tady jsou furt ty Ačka, tady jsou furt ty služby, které používám předtím. Ale my víme, že jsme vlastně poptali v rámci té minuty 50 jenom určité množství taxikářů a možná tam jsou ještě další, kteří by mohli zareagovat. Samozřejmě ti další už budou trošičku dále, ale OK, tak když je to pro nás hodnotný pasažér, tak k té jízdě připlatíme 20 korun. No, musí se to nám vejít do našeho modelu finančního a tak dále, ale to je jedna z motivací, jo, o které přemýšlíme. Tomu taxikáři řekneme, automaticky dostaneš díško další 20 korun, když tu zakázku vezmeš. Jeden z příkladů. Takže se vám myslím, že ten taxikář jako přijme třeba nabídne dvou, třem pasažérům něco a jeden z nich to odsouhlasí, nebo dva třeba to odsouhlasí a on se pak musí rozhodnout. A tohle jako velmi problém. Tak od výstavu už ní. No, tak těchto těch příkladů máme pár, není jich hodně, ale samozřejmě se stávají. Jeden způsob, jak to omezujeme, je, že vlastně jeden taxikář může mít najednou paralelně maximálně dvě nabídky. Zná třetí zakázku nebo objednávku mu už neposíláme, pokud mu furt jako svítí dvě nabídky a čeká se na pasažéry, jak se rozhodnou. Ale u těch dvou už se může stát, že prostě dva pasažéři si vybrou toho samého v uvozovkách ten samý čas a jenom jeden z nich vyhraje. Vyhraje to ten první a ten druhý, bohužel prostě, i když si myslel, že si ho vybral, tak se mu to vrátí a řekne, bohužel ten taxikář už nebyl, není dostupný, zkusí vybrat někoho jiného. Ve chvíli, kdy ten systém nabídky a poptávky takhle rychleji a v ideálním modelu by ten taxikář vlastně jezdil a furt by nabídal lidi a nevracel by se nikam, tak nebojíte se nařčení, že vlastně ten taxikář nemůže tu aplikaci úplně ovládat legálně, když to ovládá za jízdy, protože jinak to asi není možné? Taxikář dneska ovládá takzvané tatranky, to jsou ty černé displeje od jeho dispečinku, tak je ovládá za jízdy. To já vím, ale tohle je furt mobilní telefon a zákony smysl nedávají. Ty prostě takový jsou a mobilní telefon se používat nesmí za jízdy, i když všichni víme, že to není problém. Jo, tak jako... Jasně, tam nebo to jakoby tu realitu toho jakoby kontroly vymáhání a tohle, protože ten zákon na to není připravený. A tím pádem to ani nezakazuje, ani nepovoluje, protože to prostě nezná. A vlastně do toho zákona nejsou komponovány ani ty tatranky toho taxikáře. Ale pozor, zákon nezakazuje používání mobilního telefonu. A jako můžete telefonovat za jízdy, akorát to nesmí být, nesmí ten telefon držet ucha a operovat s ním. To je stejně jako vkládání do GPSky, když jako obyčejně říte v podstatě jakoby... Jo, jako je tam spousta nelogičnosti. Ale řekněme, jako... že je to šedá oblast, která se někam vyvine. Ne, proto se ptám, jestli se tohleto nebojíte, nebo jestli se s tím nesetkali, protože si dovolí představit spoustu zajímavých skupin, který by tohle mohli využít proti vám. Jako z doby, kde je dneska všechno možný, že? To jo, ale málo kdo zajímavých skupin
jako s takovým zájmem jako nás jako zlikvidovat, který jsou, nemají stejný problém. Jo, že dneska ty zájmové skupiny by bylo, kdo byly dispečingy, hlavně jo, možná i nějaký konkurenti, a to vlastně je taky. Takže... No já si myslím spíš je tradiční. Jako... No a ty to má právě taky, takže jako, to bychom mají kolik ještě horší, trefit se do taxikářský tatranky, daleko těžší pytat, jaký UX viděl fakt. To je zase, ale zase je to jen logický pohled, protože tam by se to mohlo stát, že jako to taxikářský zařízení tradiční by si zlegalizovalo telefon, pořád ne. I když jako zažil jsem víc průsledů, který neskončil na hru, jen tak, a to jenom protože člověk, když na hnedství člověk v něj koukal, když to, že mám na uchu, tak koukám na cestu, takže jako, ono to prostě nemusí dávat smysl, jako že jste tak. Ta adaptace klasických dispečinků nešla cestou, že by se snažili potopit tyhle nové technologie tímhle tím způsobem. Ale oni de facto ty technologie měli dřív než my. Taky měli mobilní aplikace, více dříve než my, vypůli na trh. Takže v designu nebylo to jako vítězný. Já jsem myslel, že jakoby v těch tradičních modelech ty mobilní aplikace byly na straně uživatele, ale ne na straně toho taxikáře. A oni na taxikáře taky. Taxikáře taky. Jakoby dneska ty největší dispečinky jedou přes aplikaci řidičskou. I když to člověk objednal o telefonu, tak mu tu jako zakázku cpou. Oni zase vlastně do systému a když se pracuje. A kolikrát je to prostě blbej, hnusnej formulář, jako jo, nebuli. Je nějaký rozhodnutí, vyhovat spíš jistý technický stránky, který ho vyhovořeně vytvořete, třeba nějaký, takový výběr nějaký technologie? Určitě. Myslím, že to Ondra trošku nastínil, že jsme na začátku měli takové velké oči, jak rychle budeme, nevím kde všude. A my jsme se snažili vlastně budovat tu architekturu hodně robustně, úplně zbytečně. Takže tam máme několik různých databázových engine. No. Jedeme v zásadě jako ta real-timeová jako záležitost je na Mongu, to DB. To jsme se rozhodli z hlediska škálovatelnosti a nějaké spolehlivosti. Ale billing jsme si postavili na grafové databáze. Nejdřív jsme se to museli naučit. A my jsme potřebovali strašně rychle traverzovat sedm úrovní pro každou transakci z historických důvodů, když to nepotřebujeme. Teďka už ta grafová databáze je nám hodně na obtíž. Takže tohle je jedna z nich technologicky. Možná potom ještě dodavatelský, že jako je to taky na výběr dodavatelů ty infrastruktury, která se probíhá. Naše začátky byly o tom, že samozřejmě nás nikdo neznal a potřebovali jsme si vybudovat tým. A viděli jsme, že budujeme něco, co nemůžeme dělat outsourcingem. To vlastně potřebujeme vlastnit a musí to být náš core team, který dělá technologie. A nicméně 2 měsíce, 3 měsíce a furt nic, neměli jsme nikoho. Takže jsme se rozhodli, že vlastně alespoň ten začátek vyoutsourcujeme, vybrali jsme si relativně známou a kvalitní firmu, která to dělala. Ale protože jsme neměli vlastního architekta a já už v té době, i když jsem technolog původem, tak už jsem dlouho technologie detailně nedělal, neprogramoval. Takže jsme neměli hlavního architekta a de facto ten subdodavatel dělal veškeré rozhodnutí a moc se, dobře se to nepodařilo a pak jsme vlastně s tím kódem přežívali dost dlouho, už i s vlastním týmem a dlouho nám trvalo, než jsme si to vyčistili a dali to dohromady. Jedno z rozhodnutí, které jsme možná měli udělat a neudělali, je v čase, kdy jsme to už vlastně přesouvali od toho subdodavatele k nám, takže jsme to možná měli závodnit a začít to znovu. Protože už jsme se hodně naučili i s tím novým týmem, jak před tím předáváním, tak u toho předávání. A možná bychom byli rychleji někde jinde, nebo rychleji tam, kde nám to trvalo být. Nevadí to, že tomu bude má transakce? Zatím tolik ne, zatím dokážeme vlastně pracovat kolem toho a ty jako důležité věci, které transakce potřebují, tak je ten billing, což to Neo4j má, grafová databáze,
A právě teďka jeden z projektů technologických, který budeme dělat, je přechod z toho Neo4j na nějakou relační transační databázi. A toho bylím. Jsem si nainstaloval tu aplikaci. A člověk se tam musí přihlásit, buď přes telefonní číslo nebo přes účet na Google. A když se teda přihlásím přes to číslo, tak pak už mi můžou teda přicházet ty nabídky, když už jsem zadal teda A, jako místo A, místo B. Tak ten řidič vidí to telefonní číslo, už když mi dá tu nabídku nebo až to povolení? Jakože, že je to tak, že to zprostředkování kontaktu je přes bránu, to znamená, jakoby, když to by volá řidič, což je ten z těch většina případů, protože ty jsi ještě zákazník a on by se měl takový postarat, tak to tvoje číslo stává anonymní, tak ho schováváme. A ty naopak vidíš to číslo řidiče, abys mu mohl chovat zpátky, ale když mu máš zpátky, tak už si to číslo mu ukáže, protože tady tu přes tu bránu není. Ale jakoby v podstatě, když jsi jako registrovaný a poptáváš, tak ne. Takže jak na to potvrdím, že jo, chtěl bych jet, třeba. Tak on už mi pak vyhlavovat. Když volá on, tak to číslo tvoje nikdy neudí. To je přes takovou přesměnavací bránu. Tak jo, teď to se pojďme. Tak moc díky za nás, díky za otázky. Děkuji.